Takže, drazí přátelé, právě tady paříme. No, i vaříme. To je pařba. Nejteplejší ulice v Lisabonu. Ano, to je pařba. Tady to prostě jede. Narváno, dokonce víc narváno než Termixu. Jako. Ano, tady se takhle paří. No, a žije to tady. Tady Paloma. S Pavlem Šeušiní čerti. Georgina. A Vlasta.